Ahoj kamarádi, vítejte u mého dalšího videa. Dneska budeme společně vybalovat. Budeme vybalovat tento karavan snů pro mé barbínky. Opatrně vyndám karavan z krabice a postupně začnu ho vybalovat. Karavan je zajištěný krabicemi, kartony a je zalepený i páskami, aby se nepoškodil. Podívejte, jde to velice lehce dolů. Pěkně to sundám, pak musím i ten karavan polepit, vše vybalit, veškeré příslušenství a pak nakonec, až bude vše připravené, mohu přinést své barbíny, Kena a další jiné panenky. No moc se na to těším, tak hurá, šup do práce. No, co je tady, podívejme se. No super, tady je sprcha, toaleta, vše připravíme. Musíme to akorát tady vybalit, podívejte. Tady to bude asi ohýnek, toaleta, vše vybalíme a připravíme, aby barbinky měly všechno připravené. Nálepky, no musíme najít, kam hezky patří, aby to také bylo vše polepené, jak má. Nálepky je velmi důležité lepit pečlivě, aby byly rovně, aby se nemohly poničit. Jestli si nejste jistí, že to zvládnete, je lepší poprosit rodiče, protože oni to přece umějí lépe nalepit. Můžete si všimnout, že nálepek je opravdu hodně. Je důležité je opravdu lepit správně, protože když je pak sundáte, mohly by se poškodit a už by to nebylo tak hezké. Ohýnek neboli tento táboráček už je zřejmě hotový. Podívejte, dá se i otáčet. Buď tam máte plamínek s ohýnkem, anebo už připravené jídlo k pikniku. Podívejte, nálepek je opravdu hodně. Musí se polepit celé auto, jak světýlka, tak různé jiné věci. No, zdá se, že už máme všecko nachystané. Jak piknik, lodičku z pruty, auto čeká. No super, Barbie bude mít radost. Podívejte, má i postýlku, palandu, kuchyňku, vodu, ohniště. Vše je opravdu nachystané tak dokonale, že se bude moct i vykoupat. Protože je to krásný karavan, který je rozložený a má spoustu zábavy. Takže se tady Barbie opravdu nebude nudit. Jak si můžete všimnout, tak Barbínka se svojí holčičkou Dominikou si šli hned natáhnout, protože byli velice vyčerpaní z prohlídky tohoto karavanu. Karavan je totiž velmi veliký a jim se tam moc líbí. Tak zase příště sledujte a odebírejte můj kanál a mějte se hezky. Ahoj!